Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Dneska si probereme to, co se stalo s Tadášem Kuběnkou. Ale abych vám to osvětlil, je to jednoduché. Tadáš Kuběnka dal na svoji Instagram storíčka, kde za mě se vyjadřoval tady jako normální člověk, pro tady tyhle pseudopersony evidentně je to problém, protože ty mají jiné smýšlení ve svých hlavách, ale abych vám to zhrnul, a to tady nemusíme projíždět všechny jeho ty, ale zamýšlel se nad tím, jak se choval na internetu, proč bral některé látky, došel k nějakému uvědomění, že takový nechce být, jo, a že potřebuje zpětnou vazbu od lidí a tohle všechno dokupy, jo. Těch bylo opravdu mnoho, víceméně tohle potřebujete vědět, abyste pochopili, co se tady víceméně dělo. Pro obyčejného člověka, jako jsem třeba já nebo vy, tak to asi bude vypadat, že se jenom svapnul k té původní personě, jakou byl a že nechce už vystupovat pod tou karikaturou, to sám on řekl jo, pod tou karitka, karikaturou těžké slovíčko karikaturou, kterou uh, dělá na internetu a že chce nějakým způsobem žít normálně, Ono ty hejty, co si budeme jo, dokážeš změní, dost změnit, pokud si dokážeš připouštět k tělu a co si budeme, oni těch hejtů nemají málo jo, ale nemůžeme se divit po tom, co dělali, jo, ještě dělají prakticky hej Denčata, to to si řekneme ještě během tohle videa. No. Rád bych vás upozornil jenom na jednu jedinou věc a to je ta žena vpravo, to je jeho máma, to je Tadeša Kuběnka máma. Prosím vás, všimněte si jedné jediné věci. Je to její syn a všimněte si na její emoce. Absolutně nula. Ta ženská je studená, chladná a jako... Na to, že její syn má nějaké problémy, tak se tady chová docela dost chladně na můj, na můj vkus. Nemyslím si, že bych se mi něco takového stalo, že by moje máma takhle reagovala. Ale... Moje máma má city, no. I sugar babies, dneska uh, jsme tady v takové trošku jako um, zvláštní sestavě. Zvláštní sestavě, hele, to, že si to teďka přiblížila, máš to absolutně rozmazané. Já to mám na maximální kvalitu, co ty si vydala, nevím, proč to přiblížuješ, ale evidentně potřebuješ během těch prvních pár vteřin upoutat toho diváka, aby tady vůbec zůstal, jo. A... jako nejde zvláštní protože prostě jsme... Můžete mi vysvětlit, hele dobrý, buchta vlevo, asi dobrý, normální taky outfit, nějaká mikina, nějaký tričko, OK. Ta jeho máma taky se oblíkla celkem slušně, ale co, hele Denča, když jde pomilkovat prostě ta dáčka o jeho zbývající penízky, protože on je teďka v tom, na, na psychině, nejspíš, jo, nevím to jistě, ale ta, takhle se o tom spekuluje a je to s největší pravděpodobností pravda, jo. Tak to si vezme, hele, sice se si nebudu oblíkat nějak jako normálně, tak abych měla, aby to video mělo nějakou váhu, hele, nahodím tam pod prdu, rozepnu mikinu a je to, že. Prostě, jako, na to, je, na to, o jak vážném tématu mluví, tak to je absolutně jedna z největších nechutností, co tady jako udělá. No, potom se můžeme bavit i o tom, Vlastně, že jeho máma je fakt jako studená, jako chladná úplně, to, ty její... Všimněte si fakt, že ty emoce tam vůbec nejsou. Tady naše nejbližší lidi, tady maminka a dvě nejlepší kamarádky. No, ono to trošku vypadá tak jako, že se jako smějeme, že si to děláme alegraci, ale upřímně si myslím, že už jsme na pokraji sil a už jsou to spíš takový jako... V záchvaty zoufalství? No. Možná. Mimika tváře nula. Nevím, jestli má v sobě napíchaný o tolik botoxu, že že to, to ale OK, jo. Tady ta slečna vlevo dokáže vytvořit větší, větší atmosféru než ta jeho máma, no. a to, jako na to, že je to její syn a tady toto jsou vlastně ve své podstatě jenom kamarádky, což overall v nějakém příbuzenském vztahu je cizí člověk, že jo. Tak je to docela masakr, jo. Jako já normálně, hej, ta denča to je, to je děs, no. jak si někdo může vzít takovýhle outfit prostě na vážné video. To je, kdybych já tady chodil normálně v plavkách nebo v boratkách, jako fakt. A, se říct. a já vím, že vy byste to chtěli, abych tu chodil v Boratkách, ale nebude to. Uh, my jsme se tady vlastně dneska potkali z toho důvodu, abychom vyvrátili nějaké spekulace, nesmysly a podobné věci, které asi už teď v tutohle chvíli kolují na internetu. Vzhledem. Jo, ale co čekáš? Někdo, kdo je veřejně sledovaný tím, co točí a jaký odpad dělá na internetu, udělá něco, co za mě třeba ty jeho storička jsou docela taková takový náhled po tu jeho skořepinu toho drsňáka, který má všechno prostě na háku, jo, a všechno bombá, jo. No. a kde ukázal prostě nějakou tu lidskost, jo, tak mi to nepřišlo jako nějak ultra toto, prostě jenom chce být v ten moment bych si řekl, hele, on došel uvědomění a chce být jiným člověkem. Ne, tady si řeknou, hele, prostě radši ho zavřem do blázince, no, protože takhle mi to přijde. No, a bude to jednodušší. Přitom na těch storičkách tahle strečna byla, podle mě, jo. A jsem si jistý, jestli to je ona opravdu. A mám pocit, že jo. K Tadášovu vyjádření, které dělal ve čtvrtek na Instagramu, já si myslím, že kdo ho sleduje, to a nejenom ti, kteří ho sledují, ale kteří sledují i ty, ty ostatní kretény, kteří na něho dělají nějaké. <laughs> a to je přesně ono, ale reakční kanály má, mají všeobecně špatný náhled na jejich tvůrc, tvůrcovství, content, dejme tomu jenom proto, že to někomu nesedí do krámu. To je to samé jak s prostě s to je to samé jak se spoustou dalších jako lidí a věcí. si budeme, jo? tak jako dáme nějakým způsobem něco, co nás baví a zároveň prostě ukazujeme na to, co je na internetu špatně. No, nebo aspoň teda já, jako jasně někteří reagují o to, nebo já reaguju i na věci, které nejsou špatně, které se mi jenom vyloženě líbí, ale tam už jako polemizu s dalšíma věcma, jako jestli to tomu člověku někdy pomůže, jestli dokáže díky tomu si zvednout nějaké čísla, bla, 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 Jestli mi toto. Je to různé, no. Parodie videa a podobně, tak jste to vyjádření museli vidět, protože jsem zaznamenala, že na YouTube nějaká videa jsou a hodně lidí se k tomu vyjadřuje, i ti, kteří o tom samozřejmě výhovno jako vždycky. A my, abychom. Tady to, prosím vás, to, že ví o tom nic, si prosím zapamatujte, protože to je docela game a celé tohle video to posazuje do absolutního jiného světla, nebo prostě do absolutně jiného světla, že jediné, proč tohle udělali, je vymilkovat Tadeáše jako na čísla. Protože v tenhle moment, jasně, ty reakční kanály, hele, senzace, bomba, UP, super, máme content, nádhera. Jo, proto já na to reaguji až nějakým, nějakým dobu zpětně, ale protože to, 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 jako podcast kontroverzní docela pravidelně sleduju, protože Miluju tady ten bizárek, což Adela, uh, Adela tvoří A Sugar Dancha s tím Tadeášem Kuběnkou jsou jako těsném závěsu za nima, jo? jsou tady ještě nějaký takový super jako by, tvůrci na tohle Ale prostě mít takový ten kvalitní bizáreček je v dnešním rybníčku docela složitější Navíc některé ty naše rybičky, které už v tom bizárním rybníčku byly Tak už jako neplavou, jo? bych řekl takhle Dneska, uh, jako předešli, jakým... Tím myslím jako na volno, Tak třeba, že někteří sedí, že jo? <laughs> a někteří teda ještě budou sedět, záleží, jestli budou splacet dluhy a jak, jak hodně budou vyhazovat televize z okna, že jo? No, na jsme si taky někdy mohli něco udělat, týho, jak si čistí zubním kartáčkem, kterým vyčistil záchod zuby, tak to jsem dlouho neviděl. Akorát se mi to nechtělo točit. No, Kolace se na to podíval, řekl jsem se u toho jako malé děcko. <laughs> jak jsou ty lidi hloupí někteří v dalším spekulacím, tak jsme se tady s dívčaty sešli, abychom trošku vám... Abychom, a já to za tebe dopovím, jo? abychom vymilkovali a jako ta, ta čísla, jo? abychom to vymilkovali, když už teda je někde zavřený, tak prosím vás, ať to pořádně vymilkujem, protože ty penízky se neudělají sami, jo, na, na dovolenou nezajedeme sami, jo? to prostě musíte nakoukat vám řekli, jaká je ty situace a jak, jak, ta realita teda teď vypadá. Samozřejmě jsme to teda konzultovali i s Tadeášem, Tadeáš o tom ví, že tohle vyjadl. Ale mě by zajímalo, jestli by s tím souhlasil i Tadeáš, který vyleze z té léčebny nebo kde on teďka je. To by mě fakt jako vážně reálně by mě zajímalo, jestli by s tím souhlasil i ten Tadeáš. Protože pokud zůstane takový, jako byl na těch stolíčkách, relativně normální, tak jako myslím si, že tady ten podcast a tady tyhle lidi, kteří žij žijou takový ten pražský lifestyle, jo, prostě kluby, večírky, něco pod nos, hlavně vypít, že jo, no, tak uh, tam už to potom, už je to potom o něčem jiném, že jo. Pokud on si uvědomí, že tady tohle nechce a oni budou pojedou dál, že jo, tak uu, už to nebude úplně tak. No, ta jeho máma to je, to je absolutně emočně plochý člověk a to je hlavní podle mě, když má dobrou flašku dobrého vína. No, podle mě by za, za tu flašku dobrého vína vyměnila i syna, ale to je jenom můj názor. ...dělat souhlasí s tím a je to všechno tak jako nějak jako v symbioze a teď možná můžeš něco říct. Ano, já chci dodat uh, stejně jak říkala Lení že jako jsme z toho už všichni takový jako trošku na pokraji zoufalství, protože... Pro... <laughs> jo, jo, Denčo, ty vypadáš jako na pokraji zoufalství úplně nejvíc, jo, proto jsi tam vzala doslova takovejhle outfit. Jo. Ale nevím, jestli čekáš hned po tom podcastu, že tam naběhne nějaký velký klobásník, který ti ho tam šoupne, nebo já nevím co. Ale jako tohle na vyjádření o situaci ohledně kontroverzní, když jeden z té hlavní dvojce skončí ve špatném mentálním stavu dle vás, podle mě jenom došel, došel k uvědomění sebe sama, ale to je, to je asi každého věc, jak si na tuhle věc pohlíží. Jo? Si vzít takovýhle outfit, to je prostě, nevím, to je jak to je, jak vzít si mini šaty do kostela. Jo? Nebo nevzít si vůbec nic do kostela, i tam jo? No? A i úplně jako. Prostě, jako náš, prostě tvůj syn, náš nejlepší kamarád prožívá fakt mega těžké období a vůbec si ani nedokážeme představit, co vlastně se mu vlastně jako honí hlavou a co zažívá, protože vlastně ani ještě nevíme. K tomu se taky dostaneme. Nicméně. Jo. Mně se nejvíc líbí. Tady, tady ta jeho máma řekla, že k tomu se vyjadřují lidí, kteří nic neví. Nic, nic neví. No. A teďka ta denča. no, my taky nic nevíme, tak proč se k tomu vyjadřujete? No, To je přesně ten případ těch lidí, co přijdou na tu scénu, všechny odsoudí a pak si vezmou tu obří hadici toho hovnocucu, jo, narvou si ji do huby a zapnou prostě prv, plné jako vyprazňování toho hovnocucu přímo do huby. Protože tohle jinak není možné, jo? A teďka jsou tady teda na to zatím dvě, třetí ještě nemluvila, že? To je jako fakt, za mě je to úplně mega vtipné, jak se někdo dokáže během minuty a půl. Je, ty vole, už natočím 10 minut za že to, to bude dlouhé video, za a to je jedno. No, ale během minuty a půl si dokáže prostě nakálet do vlastních úst ještě z zíhoven. Vlastně jste všichni asi teda zaznamenali, že teda až dál ve tak ty a potom my jsme vydávali teda tu společnou epizodu, která byla týzovaná jako poslední a poslední jako epizodu to nebude, nebo uvidíme možná teda až nebude. Jsme vydávali poslední epizodu, jo. Ale Denča jede těžký biznis, ta by vymilkovala i mrtvého hrobníka, fakt že jo. Jo. A přijde mi to docela nechutné, jak za velkou hranu chodí jenom proto, aby ona udělala content na internetu. Přitom jí vůbec nezáleží na tom, jak ji ty lidi vnímají. Přijde mi to absolutně nechutné. Ale dobře. Prosím v podcastu, ale nemyslím si každopádně, uh, jako my jsme natočili tu epizodu, kdy už tady vlastně byl jako v dost špatném psychickém stavu a vlastně jsme ani nevěděli, co to ještě je. Ta epizoda byla nepublikovatelná, já jsem věděla, že se že další epizoda natočit prostě nepůjde, tak jsem ji natočila sama a řekla jsem si, že hej, prostě vole lidi stejně už si všimli, že se něco děje, tak co z toho udělám? Udělám z toho vole prostě trošku marketingový tah a budeme. Chápeš to? <laughs> hej. Já když jsem to slyšel poprvé, já už jsem ten podcast viděl samozřejmě. Já jsem to slyšel poprvé, já si říkám, chceš mi říct, že reálně, ty jsi věděla, že ten Tadeáš nemá něco v hlavě v pořádku, prostě se nějak utr jako trápí svojí vlastní hlavou, má nějaké ps jako psychické problémy a ty si řekneš, jupí, udělám z toho marketingový tah, vyždím mu z toho, co jde. Má, ty jsi bezpáteřní krysa, fakt bezpáteřní krysa, normálně, nádhera, fakt, jak se někteří vybarvují na tom internetu, uh, No má Adelka 2.0. Budeme to týzovat jako, že jsme se strašně pohádali, vole, a prostě it worked, y'all have been tricked, protože No, jo, no to funguje, že jo, lidi chtěli ale celý život, můžete se podívat všude, lidi chtějí drama, no. Lidi chtějí prostě drama, soufalé manželky, výměna manželek, prostřeno, no, já nevím, internet, bizar, prostě Clash of the Stars, co všechno, věci, které jsou založené na tom, že dělají dramata mezi lidma. No, dělají prostě dramata mezi lidma. Pokud bude klidný díl prostřená, nikdo si na to nebude, nikdo si na to nespomene. No, pokud bude klidný díl výměny manželek, nikdo si na to nespomene. A na ty všechny bizarní díly, které byly, které táhly, ty máme v hlavě všichni, co jsme to nějak to, na to nějak koukali, jo? na to koukám taky, to mám rád. <laughs> Samozřejmě o tom jsou všude, vole, uh, různé teorie, že teda já se vysral na mě, já jsem se vysral na něho a bla, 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 bla. a já vám to nemám Ale, hele, mě úplně nezajímá vaše, jako, nějakým způsobem postelové praktiky, které máte rádi, no, ale jestli se po sobě kálíte, je to vaše věc, nemusíš nám to tady říkat, jako, v podcastu, no, nebo respektive, jako, no, to není ani podcast, tohle je prostě ždímačka uh, člověka, který je psychicky na dně, no, to je asi tak nějak, I když, no zle, protože přesně to jsem chtěla, aby to takový efekt mělo, protože vole jsme aspoň odvedli tu pozornost na nějakou vole nepodstatnou hádku a ne na to, co se actually děje. No, jako upřímně potom vy... Chápete to? Tohle může říct člověk, který má páteř, jo? To nemá, prosím tě. Nenčeho být tebou, prosím tě, nesundávej ten kosmodisk, jinak se tím normálně se rozsypeš na zemi normálně, fakt. Ten kosmodisk ti drží celé tvoje tělo. Jadření, které vy jste asi všichni v ten čtvrtek viděli, tak my tady tři, jak tady teď sedíme, tak jsme se vlastně všichni u toho teda vše potkali a víceméně jsme zhodnotili, že ten stav jako není úplně nejlepší. Myslím, že ti, kteří ho sledují, tak i víte, že vlastně ono toho čtvrtka na tom telefonu prostě vůbec nebyl. nebyl. No, protože jste ho vůbec tak někde zavřeli, že jo. Vám, vám se to nehodí do krámu, že jo, toto, ale... ale já. Hele, jestli Tadík prostě chce být konečně normální influencer a chce si natáčet nějaké haulíky, kosmetické ty, čas času vlogísky, hele, já s tím nemám nejmenší problém. Jo. A doslova celou, celou dobu, co děláte tady tenhle podcast, tak jenom taháte špínu. Vůbec, vůbec vás nezajímá nějaká psychická stránka, co tím způsobíte. A to, co se tady ještě dozvíte v tom podcastu, to je úplně nechutnost, za hranou fakt, jako to... Lidi jsou fakt hyeny a pak když se jim něco stane, tak chcou, aby se lidi k ním chovali jako nějak fér, To je fakt úplně otřestat. Na sociálních sítích a nebyl na telefonu. Na těch sociálních sítích není a nebude jeho telefon mám já, takže pokud vy mu teď budete psát, já to teda jako nějak jako nekontroluju, ale mám do toho telefonu prostě přístup a ten telefon mám u sebe, takže pokud vy mu teď budete psát, protože vím, že je hodně lidí mu i psalo, jestli je v pořádku. Já vám za to všem děkuju, on si to tady... No, protože to jsou přesně tady ty, ty. já nevím, mně to přišlo, jakože ten člověk došel k uvědomění, že jeho život nesměřuje tam, kam on by chtěl, no, a že už toho má prostě dost. No, je pravda, že podle toho, co se líklo na internetu, tak pri pět nebo šest dnů předtím nespal, jo, což znamená asi, čím byl najetý, že jo. Ale Neříkám, já jsem taky zažil doby, kdy jsem třeba 2, 3, 4 dny nespal, jo, ale jel jsem taky, prostě nejel jsem fukačku po to, ale prostě káva, energieťák, jo, do toho šupneš džambáro kuko. Bylo to zle, prostě pro pracovní účely, ale tvůj mozek se absolutně začíná dostávat do úplně jiných stavů, jo. Pokud to přeženeš, můžeš mít halušky, můžeš si trvale poškodit mozek, jo. Není to sranda, jako nespánek je fakt není sranda. A Lidé si kolikrát myslí, že když nebudou spát dva, tři dny, že to doženou potom třeba za dva, tři dny to tom, ale reálně dva, tři dny ne nespání je zhruba měsíc potom rekonvalescence těla. Jo, máte jako takovou nějakou představu. Jo. Protože to potřebu potřebuješ potom hlavně pravidelný spánek na odbourávání všech hormonů, všech stresových věcí. Jo, urovnání uh, stresových těch A urovnávání hladin všeho hlavně. A nejdůležitější, co je, tak tělo v noci regeneruje. Jo. Tělo v noci regeneruje, což proto mají třeba starší lidi větší problém uh, s nočními směnami. Jo. Je to jednoduché, protože mladší tělo dokáže regenerovat mnohem rychleji, mnohem stabilněji. A čím člověku nabývá ten věk, tak potom už to není taková rychlá regenerace, člověk je více unavený a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale o to, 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 to tady nejsme, o to tady tady neřešíme. Řešíme tady. Uh, No. Teda ještě určitě nepřečetl a minimálně do středy si to nepřečte, protože jsem s ním teď domluvená, že minimálně do středy bude vlastně odstříhnutý od všech uh, sociálních sítích a od telefonu a ta situace vlastně teď je... No, a mě to přijde jak zákaz, když jsem byl malý, prostě. Máma mi řekla, že nejde na počítač, jsi zlabil, stal si pětku ve škole, stal si poznámku. Což já jsem nosil poznámky furt, takže jsem měl většině něco zakázané. A nesmíš ven, nesmíš na počítač, toto. Já jsem byl hrozný grázl, jako malý. <laughs> se divím, že mi mla... jako naši nebyli normálně. Byli na mě hodní moc. <laughs> Ale výchova tam byla, výchova tam byla. Nestal se ze mě někdo jako je tady Sugar Dencha, naštěstí. Uf, jsem rád. Taková, že on sám si to nepřeje, ten telefon prostě uh, nějakým způsobem měl v ruce, nechce ho mít, chce si fakt vyloženě odpočinout, takže teď prostě čte knížky, uh, kreslí a je prostě úplně v klidu a teď ten telefon mít nebude, takže pokud mu chcete napsat, tak klidně píšte, ale telefon mám u sebe já a on. Ale mně to přijde strašná degenerace dnešní doby, že tobě někdo musí vzít telefon, aby si dělal normální věci, jako čtení knih, kreslení a tak. Jasně, já taky docela dost času čumím do obrazovky, jo, ale to je tím, že prostě streamuju, natačím na YouTube, to dělám práci, ale já si třeba klidně seberu, nechám mobil doma a jdu jako na nákup, vezmu si sebou jenom kartu, nebo se jdu projít, jdu na procházku, hodinku dvě vypneš prostě, zregeneruješ tu hlavu, vypustíš ty myšlenky, vypustíš ten stres, koukáš se jenom kolem sebe, najednou zjistíš, že prostě je pravda, že... Dneska, když se člověk podívá, tak ty, ty lidi jako fakt chodí a prostě mají zabořené ty rypáky v těch telefonech. Jo? A je to velký problém, protože máte pro, jako pocit, že vám něco unikne. To je to samé, jak s tou Adelou. Jo? Já teďka vím, že odbočím úplně od tématu tohohle videa, ale spousta lidí je překvapená, že třeba já si dávám 3-4 dny od Adely pokoj. Prostě už na ní nemám nervy, nemám na ní náladu. Tak prostě vypnu všechny sítě, nekoukám na nic, jo, chodím jenom do práce, z práce prostě vypnu, dám si v klidečku čiliček, dám si tady obídek, najím se v klidu, jo, protože normálně třeba jím a koukám u toho na video nějaké, jo, ale tak když mám tady tenhle, tuhle dobu, tak prostě nic, žádné videa, nic, vůbec mě to nezajímá, já se v klidečku najím, užívám si to jídlo, potom jdu na procházku, vlastně něco zahraju, jo, záleží, jo, nebo si hraju s kartama, protože, Cardistry je docela taková, mám to rád, líbí se mi to, jo? a dlouhou dobu jsem na to kašla, protože jsem měl spou spoustu práce teďka v rámci tady těchhle svojich mentálních resetů, kde potřebuju to tělo prostě dostat zpátky do nějakých normálních těch těch, tak si prostě dělám věci, které mi dělají radost, jo a vím a ten telefon mám vedle sebe, jo, kdyby mi někdo zavolal, jo, tak vím, že ho můžu zvednout, ale ne já na něho nemyslím, mě to je úplně jedno. Ale dnešní doba je taková, že prostě furt musí být lidi na telefonu. To je to samé, jak s tím voláním. Lidi jsou naštvaní, že jim nezvedneš telefon, když jim voláš. A mě to třeba vyloženě štve. Já třeba nikdy nemám chuť s tím člověkem ani mluvit. Napiš, proto já vždycky říkám, pokud něco potřebuješ, je to nutné, tak jako vo, jo, volejte, volejte. Ale pokud nepotřebuješ nic, prostě napiš mi sms Ať ti zavolám, jo, nebo napiš mi zprávu a já se ti ozvu, až já budu mít čas. No. Pokud ty něco potřebuješ, tak a já se ozvu, až já budu mít čas nebo chuť. No. A je to. SMS je prostě top. Fakt, SMS je prostě, hele, potřebuji řešit tohle, tohle zavolej mi co nejdřív. Nebo, hele, nechceš se sejít, prosím, zavolej. Hotovo. Jednoduché. Easy. Peasy. Lemon. Squeezy. On si to přečte, <kly> až prostě mu bude líp. <kly> řekni něco to, ty, to by je trošku nevěděl. Jako, že já to úplně chápu, jako my jsme vlastně z toho úplně v protože Tadáš prostě se jako hrozně dlouho jevil jako úplně ten nejsilnější z nás a vlastně teď ne nechci oplatil. říct, vole, nechci říct jako a je ten nejslabší, to není o žádné slabotě, ale prostě tady už jako podle mě ne, neunesl jako tak nějak jako svůj vlastní život, což a to se dalo pochopit, jeho životní tempo a nechci nic říkat, ale za mě ten, čo si za svoje mentální stavy můžeš totálně sama. No. A největší problém vás, hlavně tady těch lidí, že nedokážete převzít zodpovědnost za svůj život, pořád se na někoho vymlouváte, no. ten tam, ten tamto, ten tamto, ten tamto. A myslím si, že to je velká známka dospělosti. Já jsem taky za, svůj život prostě převzal zodpovědnost za všechno, co jsem si uh, nadělal za hlouposti, tak jsem si převzal zodpovědnost. Začal, začal jsem prostě... Začal jsem žít jako člověk, který ví, že co udělá, tak za to nemůže nikdo jiný než jenom já sám. No. A hotovo. Než to, tady spousta lidí a je to na internetu úplně běžné, má to ty vole, jako fakt to a u těch bizarních influencerů je to úplně nejvíc, no, že oni mají tendenci všechno na někoho schvalovat, uh, schvalovat, svalovat, tak, ježíma, už jsem hlupák, normálně, no. Denča to prostě i svaluje na svoje rodiče, jo, tam má prostě instantní modlů na svalování něčeho a to jsou její rodiče, jo? Uh, a tady až Kuběnka to tento, taky nemluvím, ten to, toho jsem teď slyšel kolikrát takovéhle výšblepty a říkám, ale ty už si dospělý, synku, tady už ti nikdo nebude utírat mlíko z brady, takhle to nefunguje. A když se chováte ke svému tělu, jak se chovají tady tihle, jedeš party, party, fukačky pod nos, džambara, kuka, buča, jak říká tady ta, uh, HHCčko, tamto, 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 jedeš tenhle toxický mejdan do svého těla, který ti absolutně za a vyšlehá hlavu od nějakéhokoliv stabilního stavu, ať už jsou to dopaminy, serotoniny, jo, do toho všechno tohle namícháš do takového koktejlu ještě s tím, že seš na sociálních sítích, jo? tak co je ta třešínka na tom dortu? Jo? co je ta třešínka na tom dortu? No tak to je tady tohle, že jo? co se stalo ta dášovi, že jo. Ale nejhorší na tom je, že zase třešínka a opadla šlehačka, že jo. Jako prostě, já jsem sama taky zažila, naštěstí jako ne v takové míře a právě jako víš, že jako ti to přiměje si uvědomovat strašně moc věcí, že jako my tady dáváme furt nějaký jako důraz vole na mentální zdraví a teďka jako víc než poslední dobou, ale že si až jako až se stane něco fakt takhle. <laughs> ale ta moucha, co tam teďka proletěla, udělá větší kontent než, než to, než naše denča. No. A to, že vydáváte vydáváte spotlight na nějaké psychické nemoci? Denčo, ty doslova stváříš svoje psychické nemoci na to, že za to můžou všichni ostatní, jenom ne ty. No. Ještě si sama prohlásila, že prostě to, že si čas od času dáš bůčo, tak to ti přece pomáhá, to ti ne, neškodí. Jo? To, že si čas od času dáš čáru nebo chlastáš na antidepresiva, tak to je úplně v pořádku. To jsou tvoje slova. V přeneseném ale stylu. Ty to neřekneš takhle do slova, ale děláš to, že jo. Takže nestěžuj si, nestěžuj si a nestěžuj si. Já tady nechci jako nějakým způsobem dehonestovat uh, mentální nemoci, nebo respektive tady tyhle zkraty. Jo, hele, je to třeba o tom mluvit, je to třeba řešit, jo. Může to potkat každého z nás, ať už je to syndrom vyhoření nebo jakákoliv mentální porucha, jo. Všichni se v té situaci můžeme ocitnout, ale přece není řešením tomu jít naproti. Jo. A když už ta Denča věděla, že už to tam teda jako bude, že už si byla jistá, že něco takového má, jo, tak tam nepocíláš prostě čáru za čárou, nejedeš kalby a ne, ne, ne na antidepresiva. Jo, to je prostě asi tak můj názor na to. Jako hrozného, tak si až pak uvědomíš, že to je fakt jako důležité a to se fakt musí řešit, protože vlastně i tvůj doslova nejlepší kamarád, který vole se celou dobu tváří, že je úplně nedotknutelný a že je mu všechno jedno a že prostě vole jako je jako všecko zvládne, tak v podstatě to psychicky odskáče jako úplně nejvíc z A to se dalo čekat, byl nejvíc vidět, byl největší, ta, ta největší persona toho, toho, protože co si budeme Denčo, ty už jsi na těch sociálních sítích strašně dlouho, on je tady strašně krátko, on rychle vystřelil nahoru. Na něho ten spotlight přišel strašně rychle, neměl čas si zvyknout. Ty už si byla nějakým způsobem zvyklá a stejně tě to semlelo, stejně tě to semlelo, stejně ležíš na antidepresivech, stejně tady ze sebe děláš jako chudinku na tom, že všechno za všechno můžou tvoji rodiče při tom hovno, můžeš si za to sama, jo. můžeš si za to totálně sama. Protože kdyby si v 18 převzala za některé věci e, otěže a nesvadila to na svoje rodiče, tak si možná uvědomila pár věcí, které, které, prostě musí člověk dělat a nemůže je pořád svádět na někoho jiného. No. A u tebe, Denčo, jako upřímně mě třeba tebe by mi vůbec nebylo líto a tady mi já nevím, proč to vlastně točíte, ale to by mi nebylo líto, kdyby se ti něco takového stalo, bo bych se řekl, že konečně se probudila ze svého snu plného uh, dopaminových látek, prostě fukaček pod nos, chlastu mejdanu a zjistila, co je normální život, že jo? jo? Což neříkám, že si nemůžeš zajít na mejdan, jo, ale když máš prostě psychické nemoci, tak tam nefoukneš čáru, že jo. As, takže jak jsem řekla, my vlastně nevíme, co jako je nějaká ta dášová jako diagnóza nebo co, co je nějaký lékařský posudek, protože oni vlastně, hele, tady je ta jeho máma, která tam zase jo, kouká do blbá, normálně nulové emoce. Nevím, jestli se snaží teďka pouštět slzy nebo co. Jo, to mi je celkem jako fakt, když jsem se na ní podíval kdykoliv během toho videa, mi přijde jako totálně chladná mrcha. Ale tohle je možná jenom můj dojem z toho, ale ze všech těch podcastů. Co jsem kdy viděl, i oni mají vlastně ten podcast u Vína, nebo jak se to jmenuje, jo, nebo po Víně, teď nevím, te, te, teď nevím, jo, tak tam mi tam vždycky přišla úplně stejná, jo, že ona prostě ty hranice těch emocí má úplně někde jinde a že bude dost sebestředná, ale možná jenom můj dojem, jo. a no, nechme to radši plavat že je vole víkend. Každopádně se v podstatě. I když ne, nenechme to plavat. Já už vím, že já vím, že jsem to tam, tady jednou řekl, ale prostě. Ona tady řekla, že my o tom víme před a chceme na to reagovat, nebo respektive ostatní reakční kanály a tu reakci natačím až teď. A doslova už po druhé tady říkají, že doktoři nic neví, oni taky nic neví, ti tři, takže proč to čítají tohle vyjádření, když taky nic neví. No to, to, prostě nedává smysl. Nedává smysl, že odsoudíš někoho za to, že natočí na něco svůj názor, když vy tady teďka víceméně dáváte jenom svůj názor, který není ničím podlužený. Až se to sami přiznáváte. Prosím, přistavte ten hovnocuc a dám nám, dá mám, prosím, nalejte skleničku. Můžou si dát. Stalo to, že tady až prostě posledních jako pár dní, asi třeba takých posledních, já nevím, týden, týden a půl, začal mít asi nějakou jako Psychózu, nebo jako my nevíme, čím to je vyvolané, jestli tam byl nějaký spoušť, že my v podstatě nic nevíme, my se snažíme jenom jako pochopit. Oni prostě nic neví, to je ten největší problém, že oni prostě nic neví, ale vyjadřují se k tomu. Podle těch informací, při pět dnů nebo šest dnů nespal. Ale, no. sorry, ale už po třech dnech to bývá pro člověka a pro jeho mozek neskutečný zá, uh, záhul. No a. Já vám řeknu takovou věc, na kterou jsem přišel. Stačí vám pouhých 30 hodin nespaní. Pak si podívejte do ostrého světla, podívejte se na zeď a soustředíte se na to, že jste viděli světlo. A začnou se vám normálně na zdi rozlejzat normálně něco jako alieni. Bylo to absolutně nechutně, co dokáže váš mozek vyprojektovat za pouhých 30 hodin bez spánku. Jenom takovýmhle flashbackem. Zkuste to. Zkuste to, jestli se někdy dostanete do, do, do toho stavu, že prostě 30 hodin nespíte, chviličku ostřejší světlo. Nemusí to být jako vyloženě ostré světlo, třeba jako slunce nebo co vám vypálí nebo poškodí zrak, to vůbec ne. Stačí normálně vaše světlo v místnosti, ta letka. Chvilku se do toho dívejte, a stačí třeba 5-6 vteřin. Pak se podívejte na zeď a soustředte se jenom na to, kde bylo to světlo ve vašem oku. Ano, a já se vám začnou rozdítat rozlít, černé fleky, které vám začnou tancovat po stěnách. Takové haluze dokáže udělat vaše hlava jenom díky tomu, že nespíte. Jo? Jinak je to oficiálně uh, oficiálně uh, zaznamenaná věc, která se děje u valné většiny lidí, že tady tohle dokážou udělat zhruba po 24 hodin bez spánku optimum je 30. Jo? Zkoušel jsem to, viděl jsem to taky. A je to, ne, je, to, je to absolutně mimo to, co tam člověk vidí normálně. A nejhorší je, že vy si myslíte, že když, se, když pohnete očima, že to zmizí. Ani hovno, no to tam zůstane na té stěně, začne se to pohybovat normálně. Haluze úplně, fakt haluza, to stačí 30 hodin bez spánku, což je úplně nic. Jste byl 5 hodin bez spánku, tak ti stačí pouhé slunce, které ti zasvítí. Můžeš mít takové haluze, jo, že ani nevíš o sobě. A, to ani nemluvím o těch látkách, co on bral, já jsem nebyl na žádných látkách, já jsem měl v sobě doslova jenom energetiák. nic víc, jenom abych neusnul. Víme, a to je to, že prostě tady jako se vole psychicky zhroutil. Došel ke strašně moc různým jako uvědoměním, že prostě nechce žít takový život, jaký žil vlastně doteď. Což je vlastně, vlastně dobře, ne? Pokud si člo, možná, možná si uvědomil to, co jsem tady teďka říkal a sebral ten život, že on je zodpovědný za ten život. Protože takhle mi to vyznělo z těho storíček, že už se nechce za nic schovávat, nechce být, prostě nějak to a chce být sám sebou na těch sociálních sítích a prostě nebýt nějakým způsobem persona, za kterou se jenom vydává, jenom proto, aby vydělal peníze. Prostě ho semlelo to, že dělal personu. No. Je to to samé prostě, jako kdyby si celý život hrál hurvínka, jo, a nic jiného je než hurvínka a celý tvůj život by byl vlastně jenom hurvínek a ty se potom chceš dostat z toho, že si chceš dát třeba normální burger a nebýt prostě za Ignáce na internetu. Že prostě to musí trochu jako v životě přehodnotit, že se chce věnovat vlastně úplně jiným věcem. A to jsou samozřejmě jako fajn uvědomění, ale jde o ten. <laughs> a teďka vám řeknu, ale to jsou sice fajn uvědomění, ale jde o to, že bez tadáše já nebudu mít podcast a sníží se moje web příjmy. Protože on je. Ta hlavní persona, která je napojena na ty lidi, které přináší ty drby. Denčan neměla takové konekce, aby měla prostě ty drby tak v tak velké míře jako ten Tadeáš. No, a o tom to je. Způsob, a to je to, že vlastně se z toho fakt jako sesypal a v podstatě, co se stalo, je to, že svého v pátek, teda včera, odvezli do někam. No, kde vy to nebudete vědět? Kam? No, každopádně. No, ale, ale každý si můžeme domyslet. Ale jestli ho zavřeli do ústavu, ale je to zcela v pořádku. Já se mu za to nebudu smát. Je to dobrá volba, protože pokud je tam ten člověk dobrovolně, přijde do nějakého uvědomění a chce si srovnat svoje priority v životě, to možná není vůbec špatný nápad. On není nikde na hranici nějakého spektra, on prostě. Jenom mu trošičku cvaklo a teďka, když se z toho dostane, bude všechno v pohodě, jo, myslím si, že uh, není nic mu za co smát, jo. Taková Adela, která do toho ústavu patří, ta tam třeba nejde, jo. a měla by, no, té se můžeme smát, to je pizda, že to nemá období je teď určitě pod dozorem lékařů, my jsme vlastně s ním byli celý čtvrtek, byli jsme s ním vlastně včera celý den a od včerejšího večera vlastně je v peči nějakých lékařů. Takže nám všem jasné, kde asi skončili. jo, hele, asi úplně nebude na gynekologii, gyne že by mu jako vyšetřovali děložní čípek, že jo, ještě klukovi. Jsem za ním byla teď. Byla jsem s ním vlastně celé odpoledne. Myslím si, že ta situace je určitě lepší, než třeba byla včera, nebo aspoň tak se mi to dneska jeví, ale tak samozřejmě ono dneska je to tak zítra to může být uh, jinak. Ale každopádně přišel mi, že třeba dneska bylo jako lepší než včera. Uh, my bychom jenom chtěli požádat, samozřejmě. No, vlastně, Já nevím, já si nemůžu pomoct, ale strašně bez emocí hlas. No má nějak reportérka, která hlásí. Že hele, uh, blíží se k nám meteorit, všichni prostě zahyneme. No, prostě. Hm. A, jako, nevím. Je o nějakou... možná, možná je to jenom to, že jsem já v ní nějakým způsobem vyhraněný, protože se mi nelíbí její názory a jak přistupuje k životu, ale to je druhá věc. Je to možné. O, já nemůžu říct, jako diskretnost, to je blbost, že diskretní to není, protože když to teď říkáme veřejně, tak to jako není diskretní, ale myslím si, že bychom se mohli vyhnout nějakým jako uh, stupidním domněnkám, posměškům a idiotským uh, kecům, že uh, je to... Mně se nejvíc líbí, že ona tady se chce vyhnout do, domněnkám, ale doslova to, co tady teďka oni točí, tak je něco, co chce vymilkovat tady naše peníze. A to je jedno, že třeba i ten podcast teďka nemusí být spoplatněný, ale obecně jim to tahá sledovanost, že jinak na co by to točili, na co by to točili. Denča si udělala tolik prostě, Denča si udělala tolik storíček, do toho přidala nějaké exkluzivní vyjádření na jejich hero hero, což je jako úplně mimo, co se ke mně teda dostalo. A ještě k tomu v tom vyjádření je lauterpret, co jsem jako, když jsem koukal na reakci od, od Radyho, který si to zaplatil, tak říkal, že tam je prostě lauterpret. Jo, no, takže asi tak. No, to mi přijde úplně za Možná, možná bych to docela dokázal, dokázal srovnat s nějakým jistým druhém hyenismu. Feťák a Buzenán a podobné keci a hovna, prostě hůna, respekt, které, lidský které, lidský respekt, které jako neustava a prostě... <laughs> lidský respekt si musíš zasloužit, jo? Proč si myslíš, že v tom GTAčku si musel první spilnit misi a pak si měl teprve plus respekt? Nešlo samo. Jo. A vy tady doslova, vy tady celou dobu, co existuje podcast kontroverzní, jo, prostě podcast, který tady existuje, rok a rok a půl, něco, 22, tak nějak začínali v říjnu nebo v listopadu, ta, který vytahuje zákulisní informace, které pošpiňují, poškozujou lidské životy, Udělali to absolutně bez respektu k těm lidem, bez jakýchkoliv morálních hodnot, co to s těma lidma udělá. Tak když teďka jeden z nich je na dně, tak chcou lidský respekt. Nevím, jak v GTAčku, respekt si musíš zasloužit a u mě tam prostě ten respekt plus není. Že já nemám jedinou, jedinou povin, povinnost vlastně z nějakého morálního hlediska nějaký ten respekt zachovávat, fakt že ne. Že asi takhle bych se k tomu já vyjádřil, no věříme tomu, že ten, kdo se na nás teď dívá, tak je trošku normální a že prostě... No, ten, kdo se na to dívá neironicky, jo, a nedívá se na to s nějakým nadhledem, tak nechápu, jak vás může mít rád, jo. To je, to je ten problém. Každá kamarádka známá, matka, dcera, to prostě musí pochopit, nebo kdokoliv prostě, kdo s tím má nějakou zkušenost, tak ví, jak je to těžké. Samozřejmě nejenom pro toho člověka, on jako není ve stavu, kdy si to samozřejmě neuvědomuje, to zase jako tak. Pustám slzičky, Denčo, pustám slzičky ve svojich uh, krásných mm, očičkách, pustám pořádně, jo, ať to tam steče na tu podprdu, jo, ať si u toho můžou někteří pohonit není, ale není to těžké jenom pro ně, je to těžké pro nás všechny, protože se snažíme přijít na to, jako, kde je ta příčina, kde je ta spouště, ten spouštěč. Co... A teď to přizná ona sama, že o tom ví vlastně prd. A hlavně, že se k tomu vyjadřují. To je prostě... Ona tady nakládá, jeho vlastní máma tady nakládá na, uh, na reakční kanály, které se k tomu nějak vyjádřili a sama udělá to samé, i když o tom všichni víme úplně lauter prd co se ta honí v hlavě. Děkuji. Gratuluji, gratuluji, děkuji. Fakt. Ale nechci opakovat tu hlášku, ale prosím, přistavte tady ten hovnocuc a natočte, dám vám jednu skleničku, evidentně mají chuť. <laughs> tak, zašel jsem si nalít pitíčko, ať mi nevesne v krku. Pokračujeme dále tady s tím, pseudocelebritama. Co jsme mohli udělat jinak, co, co, co jsme prostě třeba zanedbali, nebo možná jsme tomu mohli věnovat pozornost, uz, pozornost už dřív, nevím prostě, takže uh, jenom prostě prosíme o to, abyste se teď zatím vyhnuli nějakým prostě debilním spekulacím, protože za poslední dva dny těch spekulací bylo tolik, že... Oh, už tam pouští ty sluzy, oh. jo třeba i došlo na to, třeba jí došlo jako ta věc, že milkovat někoho, uh, mentální breakdown není úplně dobrá věc, ale... To si nemyslím. Myslím si, že jí teďka jenom mrzí ty peňážky, co jí všechny utečou z toho, že ta dášek bude jako mimo, mimo scénu teďka, že nebude moc toto. To ani nebavím o tom, jak chutně vypadá. Jo. A to, nebavím, to, se nebavím jenom o tom outfitu, ale bavím se o tom, i o těch buřtech místo, místo toho, místo ortu. Už je to pro nás prostě je to neúnosné a myslím si, že teď je to na nás, abychom se s tím nějak poprali. My to tady s Loukama zkusíme nějak vymyslet, pofackovat a budeme mu držet palce, ať je to brzo dobré. No? Jako v tuhle chvíli nám vlastně nic jiného nezbývá, než prostě. No. Jo, hlavně, že se k tomu vyjadřujete, normálně. Stačí ho natočit jako. Ale kdyby natočili to vyjádření, vůbec mi to nevadilo. Ale protože tady odsoudí na začátku prostě reakční kanály, které se k tomu nějak vyjádří. A ještě kritizuje za to, že nic neví a ona sama nic neví. To je opravdu, to je zahranicí prostě logiky věci. No. Chci věřit, že mu pomůžou, protože my už jsme mu prostě pomoct nemohli. To je asi všechno. No, jako já přemýšlím, co bych to ještě. Teďka tam byl takový zákvěv citu, to jsem, když jsem to viděl poprvé, jsem si říkal, že by třeba nebyla taková mrcha. Hmm. Jako ledová. A pak to sklouzne tam, kde by to bylo. Přece si nerozmaže make-up, ale. ...dodala, protože jako, jako já nevím, prostě, je to extrémně jako náročné pro nás všechny. Kdo si tím neprošel, to nikdy nepochopí, Pokud... Jo, jako čím? Milkovat uh, kamaráda uh, mentální stavy? To je pravda, to jako nedokážu pochopit, ale jo, já jsem asi, asi hloupý člověk tady v tomhle. Já bych si to nedovolil, ale tak <laughs> moje morálka je asi špatně nastavená k biznisu. Když se aspoň trošku soudní člověk, tak asi budete mít nějaký prostě respekt a nebudete vole dál vypisovat na internetu vole, že vole si týpek dal tripa a prozřel, protože to re... <laughs> <laughs> Protože to reálně on sám, když, když jsme se vidívali na ty storička, tak tohle naznačil, že prostě si dal moc něčeho nebo respektive už dlouho a po, Několika dnech, kdy prostě toto tak protřel sám v sobě, že jo? Co si budeme? Reálně bylo úplně všude, já to chápu, že když vidíte vole Storíčka někoho, kdo vole týden v kuse nespal a má nějakou psychózu, takže prostě to je to, co jako usoudíte, ale jsou, byly tam prostě úplně vole nechutný komentáře všude, možná po internetu, že prostě vole, že už na to dojel a že já. Na... Ale jako, co si budeme? Na svůj životní styl většinou dojedeš, jo? Tak samo. Jako lidi, kteří mají rádi jídlo jako já, tak jsou z pravidla prostě obeznější, že jo, Denčo? No, A když s tím nic neděláš, tak dopadneš právě jako ty, že jo? A když tam ještě něco foukneš k tomu, že? No, tak to je jedno. Nechme to plavat. Nebudeme lípat do mrtvol. Na to taky brzo dojedu a že jsme se z toho zhroutili, jako zhroutili, no. Jakože já jsem na antidepresivech a myslel jsem si, že v té psychiatrické léčebně skončím dřív než tady až a... <laughs> A hej, mě, nejvíc dostává, že ona to jako s klidem řekne a pak... Já teďka narážím na ten, na ten jejich poslední bombex, nebo předposlední, teďka nevím, který z nich to byl. No, sugar bombex, kde? <laughs> Denča v klidečku. A na Clash of the Stars, hele, začínala s antidepresivama a jela. Pak tam byla totálně vyjetá, jo, já jsem se tomu neskutečně smál kdybyste byli na tom voice, když jsme se dívali na Clash of the Stars, ty kolkos to bylo normálně, že se jí tam všichni smáli za to, že prostě proč leze do rozhovoru, když je totálně věta, ta jak největší feťačka, jo. tam šlo prostě vidět, jak to, a ona ještě potom vydává rozhovor, že nechce takovéhle rozhovory dělat, no ale podle mě si to ani neuvědomila tím, jak byla světá, jo. Vlastně teď tam je ta dáš. Teď záleží, jestli byla ta po nějakých pneumatikách, po bombunkách, že jo. No, nebo po nějakém svojem peníčku, jak ona říká, no, nebo jestli tam ujela někdy na nějaké čáře, že jo. Určitě křídy. A to není prostě shame, to je prostě to, že je nám 20 let a neustále jsme vole nějaký prostě život, který vole nám prostě se jako najednou drasticky změnil. Jakože já jsem v tady tomhle tom prostě skoro 10 let, takže vole já už jako nějak nevnímám ten internet tak moc jako on. Že... A to je to přesně o tom, če o čem jsem mluvil já, že jo. On prostě přišel na internet strašně rychle vybouchnul, protože to byla jako bizarní persona, která se tady objevila, ale Denča jí to ten internet dávkoval postupně a ona tady k tomuhle stavu, že se chová jak se chová, vykrystalizovala až. No a předtím nebyla vyloženě špatná tvůr, jako tvůrkyně, ano měla nějaké problémy co se týče, co se týče jejich dropů, nějakých jejich věcí, Jo, a to bylo prostě začatečnické chyby, které udělá asi každý, kdo nějakým způsobem něco, něco, na tom internetu dělá a nemá představu o tom, jak to funguje produkčně. Ale jinak víceméně tam nebyly žádné velké přešlapy, než to tady až přišel, naskočil do toho party lifestyleu, že se zároveň do toho jeho party lifestyleu přišel ten big spotlight toho celého internetu. Ona najednou začal líkovat prostě všelijaké věci, nechutnosti na ostatní lidi. No, takže někteří mu psali prostě, mm, co to je jako za člověka a tak dále, a tak dále, a tak dále. A k tomu všemu si jako na, ještě namaloval úplně velký terč pro jistou skupinu lidí, že je homosexuál, že jo. No. Tím pádem mu byl úplně perfektní obraz toho, ale kdyby byl ještě tlustý jako Denča, no, tak je úplně úplně nejlepší uh, příklad toho, jak vypadá šikanovaný člověk na internetu nebo všeobecně ve společnosti. Jo? A teď jde o to, jak moc si to připustíš. No a potom začneš prostě jet uh, látky do nosu, pod nos, uh, doufám, že nedožili. No že on jak prostě vyletěl extrémně rychle vole a neměl v podstatě s tím nikdy žádnou zkušenost, tak tím byl hrozně pohocený a prostě ano, vole, zhroutil se. To není jako do píči žádná vole shame, prostě jako to není shame, že něco psychicky neustojíš. Každý má vole za prvé nějaké jiné vole genetické predispozice, vole, s kterýma pracuje a za druhé vole každý vole vyrůstal v jiném prostředí a každý má psychiku jinou, takže to, že vole prostě... A to je pravda, ale... Dobře, když máš nějaké predispozice, tak bys si měl jako za A a hlavně sledovat svoje tělo, co dělá, na jisté podněty. A ne, že tam pošleš, jako když je ti špatně, že tam pošleš čáru. To nefunguje. No. Tak to dělají lidi jako vy, no. Za A, co na to mají peníze. A za B, co mají slabou vůli se sebou něco dělat, že jo Denčo? No. Tvoje kompulzivní přežírání. Uh, a toto tak to je jasná známka taky nějaké psychické nemoci. Můžeš si tvrdit všem, co chceš, ale když doslova sežereš na snídaní, to, co já sežeru za dva dny se všema jídlama, tak jako sorry, ale taky jsme někde jinde, že jo někdo něco neustojí, není žádná vole slabost, ale prostě tak to jako je. Jako já chápu, že vole prostě nemáte moc sympatii pro někoho, koho jako vole třeba nemáte rádi a vole úplně se vám jako vole hnusí jeho názor a má vole tím, že jsem malý, já nevím, co všechno vy zap... Vole, vymýšlíte, ale jakože prostě psát na internet vole věci jako, jo, tak konečně na to doplatil, prostě je úplně vole nechutný. A... No, stejně jako je nechutné z toho vymilkovat prachy. Ty tady někoho kritizuješ, ale sama děláš jako, jako, obdobnou nechutnost. No, milkuješ teďka z toho doslova čísla. Ještě, ještě, si nezapomeň dát jako soukromý Instagram, tak aby to nikdo neviděl. A nezapomeň ještě přidat další dvě, tři věci na Hero Hero, ať si to ty lidi koupí. No, super. Nádhera. Krásná práce. Fakt. To je sarkazmus, jo. Takže spousta lidí jsem si všiml, že ten sarkazmus trošičku nedává, ale proto to tady teďka vždycky specifikuju. A vole, přeju vám, abyste nikdy nemuseli nic takového zažít, vole, protože vole, léčit nějaké mentální problémy je fakt vole jako náročné a já a Simona vole a vlastně i ty vole si můžeme jako mm. vole říct o tom svoje a teďka vole v podstatě se to stalo jako našemu nejlepšímu kamarádovi a Denče, co ty léčíš na těch nemocech? Slova, když chlastat a vysadíš prášky den předem, Jo, no, když antidepresiva prostě mají dlouhodobý účinek, jenom proto, aby se mohla vypít. Jako, sorry, ale... O čem ty tady chceš mluvit, jako o jakém léčení? Ty si dokáže, nedokážeš převzít ani kontrolu za svůj život, nakladáš na svoje rodiče. No, místo toho, aby se skončně zamyslela nad tím, že jsi už dávno dospělá a ty tvoje Daddy issues. Si můžeš strčit akorát mezi ty svoje jako tlustý půlky. Sorry, ale jak to tak? Tisíckrát hůř než cokoliv, co prožíváme my. Místo toho, abys to řešila, tak se prostě jenom vymlouváš. Vymlouvat se umí každý. No. Teď budu znít úplně... Tak to bude takový jako úplně Andrew Tate názor, ale prostě... <laughs> tak to je prostě. V 18 si přebereš ži... svůj život do vlastních rukou. Tvoji rodiče ti nemají co to a jestli jsi měl nějaké problémy se svými rodiči, tak si to jako prostě vyřeš. No. A nebuď, nebuď, prostě oblížené malé děcko, no, které potřebuje něco zhazovat. Jasně, pořád tady máme nějakou tu možnost, že některé, spoustu věcí se ti omluví, třeba ještě do toho 25. roku uh, věku, což ty tam ještě spadáš, jo, ale Čím dřív pochopíš, že musíš vzít uh, svoje problémy do vlastních rukou a nesvádět jenom na ostatní, tím dřív začneš žít ten život jako dospělý člověk a přestaneš být ublížené malé děcko. No, takhle prostě to funguje. A to není o tom, jakože být silný a toto, ale prostě když už jsi třeba na dně, anebo víš, že řešíš nějaký problém, tak vyhledáš nějakého odborníka, víš? No. Takže prostě jako asi tak jakože to je asi všecko, co bychom k tomu nějak jako chtěli uh, a ještě z mojí říct? pozice i Se nevím, by všechno, co bychom k tomu chtěli říct, ještě další třetina. Uh, Taky budete mal. mít jednou děti. Ano. Uh. A určitě nebudete chtít, aby vašim dětem někdo přijal smrt a já to určitě nebudu a věřím, že nikdo z nás tří, kdo tady sedí, tak nikdo vašim dětem nebude přát jenom to nejhorší. Takže pokud jste rodiče, tak mě pochopí. A vemte si, že ona, ona je úplně toto a jede tam prostě to. Hlavně, a to je jedno, nikotin. Oh, to, je, to je jedno, to je tak další takový jeden z, z věcí, které pokud si chceš spravit nějakým způsobem psychiku, tak podle mě přestan kouřit. Jo, protože to ti taky hodně pomůže. Budeš sice chvilku jako nevrlý nervózní, ale fyzická závislost se dá dokonce, jako fyzická závislost padá po nějakých třech dnech kouření. Psychická závislost se může držet až dva roky tři roky u těch slabších jedinců, což si myslím, že Denča je slabší jedinec, takže tam klidně si dotroufám říct, že dva, tři roky na to bude mít tu fyzickou závislost. E, psychickou, tak, pardon, psychickou závislost, takže tam ještě bude jako problémy s tím, co to, no, ale, ne, prostě si... začni, začni, začněte brát svůj život, a to je všeobecně pro lidi, co si stěžují na internetu, začněte brát svůj život, že si za něj můžete sami a najednou se vám prostě otevřou oči nad spousty věcma. A ano, i když to někdy může vypadat, že za některé věci můžou ostatní lidi, no, ale ve valné většině případů to tak není. Prostě to tak není. A ať si říká každý, kdo chce, co chce, tak rozhodnutí, že jdeš do obchodu a ten obchod, třeba nevím, spadne na něho letadlo, a ty se ocitneš, dejme tomu, na vozíku. Já vím, že to je strašně morbidní ten. Tak ale v prvotním, v, v tom celém, jo, v tom celém holportu bylo tvoje rozhodnutí, že si šel do obchodu. No. To nechci, aby to byla nějaká demotivace, že nemáte chodit do obchodu, to vůbec ne, ale jako nikdo z těch lidí to určitě neudělal na schvál, že si musíš i tak přebrat prostě zodpovědnost za svůj život a říct si, jo, prostě udělal jsem chybu a asi mě to mělo něco naučit, když jsem šel prostě do obchodu a byl jsem v nesprávnou dobu na nesprávném místě, teď jsem na vozíku. A určitě bych se z toho neposral a prostě začal ten život žít ještě o to víc, abych si užil aspoň ty chvíle, které mi ještě zbyly. Protože tam mohly být taky spousta lidí, kteří prostě už nemají šanci to nějak změnit. No, chápeme se. A musí člověk prostě přistupovat tomu svému životu nějak zodpovědně, tu na jednu stranu, ale brát prostě za svá rozhodnutí, a jako ty následky, což tady tyhle persony neumí. No, a to jsou přesně ty mladí lidi dneska. Oni potřebují prostě, aby nad něma někdo stál a když už se jim něco nepovede a dostanou za to bídu, aby měli tu svoji bídu na koho svést. Pochopíte a pokud rodiče nejste, tak se nad tím zamyslete i tady z téhle strany, protože ti, kteří mu tyhle věci psali a pělo jich podle mě dost, tak byste se teď možná měli chytit za nos, protože teď je ta chvíle, kdy byste si měli říct: Jo, já jsem ten zmrt a není to on. To je všechno, co jsme asi chtěli říct. Jo, jakože mi dobře. Jako nechci nic říkat, ale to je zase svádět někoho na něco jiného. No, prostě. Já si nemyslím, že tady až Kubinka byla dobrá persona. A myslím si, že ta to uvědomění toho, co udělal na Instagramu, tak bylo víc než dobré a žasl jsem nad tím, jak vlastně lidský ten člověk dokáže být. A na to, jak oni ho tady odsuzují v tenhle moment, tak bych řekl, že po tom, co teďka provedl, kdyby se vrátil na sociální sítě a začal se chovat normálně, tak bych ho dokázal uznávat jako člověka, který tvoří něco na internetu. No. Reálně bych dokázal jako uznávat, protože Jasně, na jednu stranu si prostě pod vlivem té svojí sociální skupiny, na druhou stranu si pod vlivem toho, že jsi ještě mladý, chceš si užívat toto, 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 to, Na třetí stranu prostě dostaneš slávu, dostaneš hype, dostaneš peníze. A co si budeme, spousta z těchto věcí tě dokáže prostě dokáže změnit, anebo respektive ukázat úplně ty základní, prvotní aspekty toho, že s něčem v něčem v životě nespokojený, že chceš někomu něco dokázat. Různé tady tyhle aspekty, proč to ty lidi dělají. Chceš být lepší než ti druzí, kteří prostě celou dobu jo, třeba na tebe nakládali. Ale zase, je to jenom v tvojí hlavě. Jo? To je to samé, prostě tady tohle dokazování. Je to samé jako to flexení na internetu s drahýma věcma. Ale já třeba, hle, tričko no name, sluchátka no name. Nemám tady doslova nic drahého, co bych vám ukázal. No, vůbec, vůbec, prostě na tom no, mobil mám prostě úplně. No, za, za, pětku prostě, real míčko, nepotřebuji nejnovější iPhone, stačí mi tohle, no. A s těma drahýma věcma, co prostě si člov, člověk čas času pořídí, tak já, já je neukazuju na streamu, protože nechci, aby aby si lidi mysleli, že s tím potřebuji flexit, protože já si to kupuju, protože se mi to třeba líbí se mi to, hodně to chcu, ale je to drahé, to je ten aspekt toho, že to je prostě drahé. Víc třeba Stream Deck, jo? Stream Deck. Chtěl jsem to, toto, to, pořídil jsem to. A je to na, rea, relativně na to, co to vlastně umí, je to docela drahé. Kor tady ten 15 tlačítkový, jo? Ale 2, 4, 6, 8, x 4, 24 tlačítek. Proč to mám? To je jedno. Počínám dobře, 2. 8 x 4, 8 x 4, 24, 32. 32, 32 tlačítek, už tam mám 15, nevím, mám zafixovaných 15, je to celkem jedno úplně jo, ale nepotřebuji s tím flexit, jako že v podstatě, jo já jsem v, říkal 24, že na hlas, a já myslel 32 v hlavě, nebo řekl jsem 32, 8 4 je 32, Tu tady nevím, jestli jsem řekl dobře. To je jedno, to je jedno. <totipravení> Detail. Tady furt vole apelujeme v těch videích, prostě nechoďte nikam a nepište nikomu, prostě vole hej ty, protože nikdy nevíš, jak se to na tom člověku může vole, podepsat. A já neříkám, že teda až se zasypal vole z nenávist. Že jste si to neříkali, když jste líkovali osobní informace na nějaké influencery. Že se ten tře třeba, ten člověk z toho může sesypat. Jo, to vás nezajímalo, protože to byly peníze, že jo. jo? a ten člověk, když je na internetu, ten to přece musí zvládat, že jo. Aha, no tak tady vidíme, jak to funguje, že jo. komentářů, já si genuinely myslím, že vole, 40 níci vole, někde co o hrabou na poli, jsou mu jedno, ale jako v podstatě, co z... Ty prosím tě, bez těch 40 na poli by si neměla co žrát, no. Vy žijete z toho, že valná většina z nás prostě chodí do normální manuální práce, no. To je ten problém, že bez nás, co makáme rukama, tak vy byste doslova neměli co žrát. No. Kdyby si neměla za co toto, kdyby prostě nebyl ten člověk, co na tom poli uh, tím kombajnem sklidí ty brambory no, a zasadí je tam zpátky. A tvoje práce by byla absolutně useless, kdyby nebylo prostě co jíst. No. Nepotřebuješ se bavit, pokud nemáš plný, plné břicho. No, to je ten problém. Na, tebe, na vama se podle mě všichni jenom baví. No. Z, z, něho vycházelo za ty úvahy a jak vlastně se to viděli i vy na těch stories, že v podstatě se viděl najednou jako strašně zlý a nechudný člověk, tak on prostě tak nějak jako ztratil sense of self a to se ti prostě... No, já bych to zase úplně nebral tak, jak to říkáš. Ty říkáš, že ztratil, já bych řekl, že možná nabyl, Že nabyl ten správný sense of self, když použiju tvoje slova. Což znamená vnímání sebe sama, jo? se stane, když vlastně jako volečteš o sobě každý den nějaký věci a žiješ v nějaký prostě bublině a žilo, očividně v nějaké bublině a teď... No tak evidentně, vy jste, byla, vy jste byli jeho bublina, no. Vy, co jste kolem něho, jste byli jeho bublina, kterou, ve které on už nechtěl být, proto se stalo, co se stalo. On vy jste úplně nepochopili jako význam toho všeho, o, o, jakou pomoc on si vlastně říká, ale tak... Vám to může být celkem jedno, že když dokážeš vymlkovat tady tohle na peníze, no. Ještě, to věz, přiznáš takhle na podcastu. Teďka vlastně jako má možnost, až bude na tom psychicky dobře jako začít s tím něco dělat a žít trošku jinak, což jako my jsme samozřejmě všichni určitě rádi a všichni ho v tom podpoříme. Každopádně teďka nevíme zatím, co bude, když budeme vědět něco nového, tak vám to řekneme, my se se Simonkou a s našimi kamarádama a s Lenílkou pokusíme vydávat furt nějaký zabavný content, aby... No, oni no prostě, hele kamarády vz, jako úplně mimo, tak oni budou dělat zábavný content, jupí, protože, hele, přetvářka není nic lepšího, že nebo, jim, nebo, nebo, mu reálně na tom Tadášu i nezáleží, to je druhá věc. Na Tadáškovo kanále nebylo prostě, vole, mrtvo a aby, až se vrátí, tak aby mohl prostě ty penízky trošku jako utratit za nějakou fajnovou dovolenou, třeba na Havaj, nebo tak prostě trošku se vyvrat na tom sluníčku, mohli bys Jo, protože ty, když, když uvědomění tomu, že chceš změnit celý svůj život a vnímání publika na tebe, tak jediné, co chceš, je odjet na Havaj. Když se vrátíš z léčebny. Bomba. Den se je vidět, že vůbec nechápeš, jak tyhle myšlenkové pochody chodí. A to šikou se vrátím, protože se mi teďka ustřihl slovo. fajnovou dovolenou, třeba na Havaj, nebo tak prostě trošku se vyvrat na tom sluníčku. Mohli bychom někam potom zaletět, vole někam pět do prdele se vypleskou na slunko. No. no já... Se líbí, jak oni, oni on čekají, že je tam vezme s sebou, jo? když doslova se radši nechal zavřít, než aby s ním byl. <laughs> to je prostě, ale to ne, na, to přijde jako největší vtip tady tohle. Já vím, že tohle video je už je dlouhé, ale... Já jsem jako nechtěla být potichu, vole, tady v tom, ať tady nesedím jak píča potichu, celou dobu, víš co, já, já reálně teď jsem nemohla mluvit. Já vám to řeknu tak, já to nechci vole tady být. Já teď vypadám, jak kdybych to tady hrál na city. Já jsem reálně do té doby, než jsme zapli tu kameru, tak jsem nebrečá ani jednou. Ale teď. Aha. Nechci, aby to vypadalo, že hraju na city. A dokud se nezapla kamera, tak jsem ani jednou nebrečela. Logiku v tom hledám velmi složitě, ale... ale není... není to, není to můj obor hledat logiku ve věcech, které se tvoří bizarní persony na internetu, že jo? to přijde tak strašně. Snažím se to dělat dlouho, ale stále, stále mi to nepřichází, tady tahle schopnost prostě hledání logiky u lidí, jako jsou tady tyhle, jo, nebo... Udáš shop, šopa horigadel. Že se to fakt děje. Ano, že tady prostě sedíme a musíme točit vyjádření. Prostě. Takže já jako souhlasím s tím, co jste řekli vy dvě. To, co jste řekli vy dvě, je rozumný, je to pravdivý. Postavila bych se za to a nevím, prostě. Reálně, nepište lidem mrtky a nebuďte prostě. Chápejte lidi z jiné stránky prostě a zkuste se vžít do jiný kůže občas. A jestli to neom... Že to nedokážete vy, když děláte kontroverzní, jo? to, to, to. to. Ale mi třeba přijde jako reálně, ten tady až mi přišel jako mnohem lepší člověk, když udělal tady tyhle videa. Jasně, nakladal tam na sebe, nakladal na svůj život a tak dále a tak dále, můžeme se nad tím zamyslet. Ale evidentně ho to štve, no. A přišel mi tam, reálně tam přišel jako člověk, ne jako sevině. No. A vy ho jako za to dehonestujete? Což mi nepřijde úplně jako v pohodě možná? Možná vám teďka jako nesedí do toho holportu toho, třeba on už to nechce dělat, jo? A třeba to byl jeho výkřik do tmy, na který vy jste ho zavřeli do, do psychárny, že jo? No přijdou na to, že on je vlastně začal být normální, že <laughs> A my to tak se byste dívali na někoho jiného, a nás to vlastně nezajímá. Protože Iky. my to umíme a... A tady toto mi přišel ten největší, nejhnusnější moment toho, kdy jsem si byl úplně jistý, že tam ta, ta, ty emoce tam nejsou. A... Chceme jsem jako na sebe jenom takový lidi, takže. Tak jo, buzerant to zdar a papa. Pa. pa, pa. pa. Hmm, super, dobrý. Tak jo. Mějte se krásně, uvidíme se v nějakého dalšího videa. Ale napište mi do komentářů, pokud jste došli až sem. Předpokládám, se že spousta z vás to nedokoukala. A pokud jste došli až sem, protože mi máte rádi, prosím, napište mi 9934 do komentářů. 9934 to je krásné, to, to nikdo nepochopí, jenom ti, co dojeli až tady sem nakonec, ale hodinu, má to hodinu čtyři. já nechápu, jak jsem se sem mohl dostat z 13 minutového videa na hodinu 4, ale to je prostě moje magie asi. Puf. Mějte se krásně, uvidíme se nějakého dalšího videa, nebo prosím přijďte na stream. Na streamu si teďka můžete nově vybrat i nějaké velmi dobré odměny, bych řekl, které financují právě z tohohle YouTube kanále. No, kanálu, kanále, jak chcete. Jo, no, je, je to krásné tvořit na internetu pro zábavu a moc ty peníze užívat zpátky pro vás jako pro komunitu a na tom Twitchi si to užíváme docela dost. Když tak přijďte. Mějte se krásně. Čus. Čus, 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 čus.